9. června se v Trutnově slavnostně otevírá nově rekonstruované koupaliště. Pojďme ho společně prozkoumat. Po 22 letech proběhla v Trutnově první velká rekonstrukce koupaliště. Nepraktické a nebezpečné keramické obklady nahradily nerezové vany a koupaliště dostalo moderní vzhled. Tak se říkalo dřív na Pacových loukách a tady vlastně bylo prvorepublikové koupaliště, na které někteří Trutnované ještě dodnes vzpomínají, protože zažili, jak třeba jako děti, tady byl 50-metrový bazén, ale bylo to koupaliště, které bohužel postupem času schátralo, bylo zavřeno. Nové koupaliště si užijí mladší i starší návštěvníci. Přibyly nové vodní atrakce jako chrliče vody, šplhací síť, ale také relaxační masážní trysky. Samozřejmě za tu dobu, za těch více jak 20 let se posunuly technologie. Dneska ty nerezové bazény se stávají standardem všude ve světě, teď myslím v tom moderním světě. A my jsme se rozhodli, že to uděláme také, že vlastně ty původní bazény jakoby uděláme nové vany, včetně těch atrakcí. Pro nejmenší je hotové malé brouzdaliště a k němu přesunuté nové dětské hřiště s lanovkou. Co se vám nejvíc líbí na novém koupališti? Mně se líbí ta nová tloušačka. A tobě? No mně se asi líbí to, že přesunuli to dětské hřiště, protože tam to asi vadilo. Návštěvníci mohli poprvé vyzkoušet nově zrekonstruované koupaliště 30. června. Televize Rýbrcou této možnosti využila a hned v první den otevření ho navštívila. V provozu bude každý den od 9 do 20 hodin. Pro mě je velmi hezký a podstatný, že ten koncept zůstal de facto. Přišel jsem sem, teď to vidím prvně, vypadá to krásně. To, co vím, je, že prostě ten problém, který byl, je tímto odstraněn samozřejmě. Myslíte, že je Trutnovské koupaliště dobré útočiště pro děti přes letní sezónu? Dneska třeba v tomhletom věku, dejme tomu 12 plus, si myslím, že to je pro ně vlastně skvělý útočiště. Nové koupaliště tak můžete prozkoumat až do konce srpna.